V tomto videu si ukážeme, jak uvázat kravatu pomocí uzlu Windsor. Začněte tak, že širší konec kravaty bude delší, širší konec překřížíme ze předu přes uši a vytáhneme ho nahoru pod krkem. Teď stáhneme směrem dolů, překřížíme pod úzkým koncem na druhou stranu, dovnitř smyčky, která je kolem krku, a pod ní směrem dolů. Zepředu na druhou stranu. Opět přes smyčku pod krkem směrem nahoru. A přes vzniklé očko na přední straně stáhneme dolů. Teď už stačí jenom utáhnout uzel a upravit kravatu.